Dělej! To je zas Becky tady, co baví? Dneska se nemaká nebo co? Kolik je hodin? Co je to tady? Co je tady? Co ty tady? Co ty tady děláš? No já, protože hajna je zhnilé každé. Obecně je zhnilé každé hajné. Ten má jenom školy a víc nic. Ale je to pravda. Tady je zkušenost veliká už. Já jsem prostě dost ostrej. No a já pak pořád jenom pláču a jsem nešťastná. Duchem je prostě na jináčí planetě. No. Bez zálohy. Bez zálohy. Máš tam ještě od piva? To je od piva. Ještě? Ještě jedna. Vlastně ta její, jak ona, prostě jak bych, ta božka byla taková. Vítáme vás u naší ankety Nakup nejlevnější nákup. Dnes jste nám volali vaše tipy na koupy nejlevnějšího nábytku. Ahoj, tady Eva. Tak jak to prostě na těch vesnicích chodí, že je to prostě tak jako už předepsaný všecko, že oni dva se vezmou, protože on má barák a hráli si spolu na písku, tak se prostě vezmou a nezajímá nikoho, jestli jako se k sobě hodí, jestli si rozumějí nebo tak. Asi její představy jsou v tuhle chvíli trošku jiný, jako, ale pak se stane to, co se stane. Pak se stane to, že holky jsou dřív chlupatý, takže jsou dřív dospělejší a Laďa je trošku ještě pomalejší, ještě i na to, že kluk taky ještě pomalejší, no a tam se začne prostě něco dít mezi nima, začnou se jakoby vzdalovat od sebe, nebo mít ten pocit oba dva ze sebe. A protože Laďa má takovou povahu a nevyzná se v tom ještě, tak jedná tak impulzivně, jak jedná, Božka jedná taky tak, jak jedná, protože už je dospělejší a myslí si o tom všechno svoje. A tak se tak mezi tím perou, no. A myslím, že ji hrozně miluje. Dvě pepsi nám dej. Já zvonu pepsi, ne. Ale já chci pivo, ne. Když tě zvonu pepsi, tak se dej pepsi, ne. No, tak se dám pepsi. Když tě zvonu, tak se dej pepsi. Dobrý. Arumli, dám mi pepsi. Co na vodáku, Laďo? Dneska převezli Polino. Takový velký přístavek, to už bys se pomalu měl ženit, ne? To jo. Až najdu nějakou lustou. Spokojenou a blbou, co? On o ní přemýšlí, on vlastně jako jeden z mála tam jako, nebo co jsem z toho filmu tak vnímal, tak on tam vlastně staví barák, jako on vlastně myslí vlastně dopředu, on bude schopný postarat se o rodinu, on bude mít rád děti, jak tam rozdává žvíkačky, takže on bude výborný táta, jako on vlastně hrozně v tomhle tom jakoby zase jakoby hrozně jakoby racionální. Takže já si myslím, že tam možná došlo k něčemu, k nějakému uvědomění, nějakému kroku dopředu dál v jeho vnímání, jo, v jeho pubertácký trapácký hlavičce. Takže on se možná udělal ten kruček dopředu, ale nemyslím si, že se mu zroutil sen, že nebude Michael Jackson. A co na baráku, Laďo? Dneska přivezli Linu. Ona je holka dobrá, chytrá, nějaké to věno dohromady taky dám. To jsou úžasné ženy, no myslím si, a teda mám to jako
prečítaného, že tieto ženy, ktoré vlastne sa priamo živia takýmto povolaním najstarším na svete, takže vlastne sú hrozne, hrozne dobré manželky a starostlivé manželky a asi aj matky. Tak, končíme. No a šup. Jo, už je pěkná kosa venku. Přituje. Ale dobrý. Tak jí má ráda, je to její máma, ale tak jako matka je velmi prostě svá, že jo, což ona jakoby chápe, ale tak jako si myslím, že to je člověk, který touží po něčem jako normálním v tom, co zažívá, kde žije. Mlátí tě? Nemlátí, tak co blbneš? Co čte, no tak zase jsme tam měli Epiktéta, že? Ty základní filozofii, všechny ty prostě ty základní věci, takové vzdělávací obecně, od ty dějiny filozofie, no, počínaje před Sokratem, po Sokrates, po Sokratovi, přes ty Římany všechny a tak dále. Středověkou teologii taky k tomu čichl a přes ty prostě pozitivisty a tak dál, až do toho našeho století. K tomu synovi, no tak ten jí v podstatě strašně rozčiluje. Vším, co řekne, jak mluví, co říká, jde úplně, jak když hladíš vlčáka proti srsti. Počkej. Stoj. Stoj, ti říkám. Běž za ním. Co to máš na hlavě? Starej se o syna, a ne o moji hlavu. Drž. Podívej. Mně ani tak nevadí, že si tady přijedeš jednou za uherský rok. Já už jsem se dokonce smířili s tím, že si pohrdl možností získat vzdělání. Ani na Vánoce ses neukázal. Nějaký duchovní pohyb už od tebe samozřejmě neočekávám, že? Protože co tady opravdu, zábava žádná pro mladý, nic. Taky do kolik kilometrů za zábavou, než se vrátí, jo, je ráno. Pak třeba jdou do práce, to je těžké. Ty vole, pršilo. Čau. Čau. Co je? Nic. Kam jdeš jako? Na zábavu. Jdeme spolu snad, ne? No dám. Kam jdeš, slyšíš? Počkat, mě chceš zase nasrat, jo? Čau. Čau. Zales. Myslíš si, že ten jeho brácha by mohl něco dokázat, něco v sobě rozvinout? Stejně jako si to myslím já o Zdeňkovi Rauscherovi, tak si to Petr myslí o Kájovi. Prostě musí být nějaká změna v životě, to je bez toho jinak by to asi nešlo, kdyby nebyly změny. Co se do ní sereš? Proč? Jsem ti něco říkal, ne, vole. Co jako? Co se do ní sereš? Co se do ní sereš, ty vole? Jo. Ti říkám, abys mě nechala pokoj, ti říkám jasně ne, vole. Proč jako? Káje je vlastně
ten, který jako jí najednou trošku jako tu bublinku takhle odsvrkne nahoru, no. Že jako už by vlastně mohla vyplout. Ale asi to pak všecko jako pochopí úplně jinak a dojde jí, že vlastně nahoře to stejně bude úplně stejný jako pod tou hladinou. Co? Není ti zima náhodou? Ne. Co tak je? Ne? No nic, jako. Víš, tě mám rád hrozně. Fakt jo. To má jasný, ale stejně tak jako vyzná Janě lásku a začne se zajímat o to, jestli teda to miminko je jeho. A tak aspoň já si myslím, že on by prostě něco začít chtěl, ale prostě jestliže ona nechce, tak on si s tím nadhledem prostě si tím poradí sám, že to není, a proto se aj může opíjet, protože to není jakoby takovej nějaký depkař. Prostě je to člověk, který má rád život. Je natolik pragmatická, že tomu neuvěří, no. Protože ví, že tam by asi nečekalo nic úžasného a vlastně nevymění úžasnou nejistotu za ubohou jistotu, kterou má vlastně v tom Staňovi. To je člověk, který třeba nějakým způsobem jí miluje, ale vlastně nemůže být ani náhodou hoden lásky od ní, protože si ji nezaslouží, že jo? Je to takovej bambula, jako který si sám svůj život spackal a ona ho vedle sebe tak jako trpí jenom proto, aby nebyla úplně sama. Vztah k té Janě já vidím u toho Stani tak, že ji chápe přesto, aby se měl kde vyspat, kde se najíst, to je ten králíček v troubě například, a kde ukrást nebo získat nějaký ty peníze. Ten domov je vlastně důl, že jo? Tam prodá pračku, tam prodá televizi, a tam vždycky se někdo najde, kdo to koupí, tyhle ty věci. V životě to mají těžké. Pak některý se vám odděčí, některý na vás kašle. Až to máte furt, každý stejný. On se vlastně, on bude mít rodinu, bude mít barák, bude mít děti, bude mít třeba 5 dětí, bude hodnej tata. Možná občas zajde do hospody, přál bych mu to, no. Ale myslím si, že zůstane asi tam, kde se narodil, jakože to není takový člověk, který by nějak se pokoušel měnit svůj život. No, tak bude s tím Laďou, jako, a myslím si, že se tak jako uvědomí, že ta jeho povaha, že to jako to není nic špatného, že je to vlastně jako je to dobrák, no, tak si myslím, že to, co ona prožije v tom úseku, o kterém je ten film, takže jí to tak akorát jako nakopne k tomu, aby ho prostě pochopila, aby se dokázala vedle něj normálně postavit. Tak určitě na ní určitě nezapomene, protože to byla vlastně první holka, že vlastně toho Kai, kterou vlastně měl. A co jako? Ale chceš tebou?